Nesnáším, když jen tak ze srandy bouchnu do kamaráda. Nesnáším, když dostanu kvůli kamarádovi ban. Ok, Dejzre, tady to je poprvé, co používáš X-ray. Musíš být strašně opatrný, protože za tohle to můžeš dostat ban. Teďka tady najdeme diamanty a ty se musíš tvářit strašně překvapeně, že jsi je našel, jo? Okay. Wow! My jsme našli diamanty! Let's go! Jaká to náhoda! Let's go! Počkej, bacha, kámo, tamhle za náma je admin. Nesmíš se tam podívat, protože jakmile se tam podíváš, dostaneš ban. Fakt nechci, aby si dostal ban. Nestáším, když... Já jsem fakt chtěl jenom diamanty. Nesnáším, když si řekneme, že už nebudeme používat cheaty, ale pak... もしもし、ドナルドです。いや、見えにくいわ。